Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska to je takovej menší speciál, protože jak už můžete buď podle hudby poznat, nebo podle pozadí poznat, tak teďkon jsem se rozhodl po roce a půl vydat jedno takový video. Jak už na pozadí jste před chvíličkou viděli, nebo teďka vidíte, tak je to survival na Minecraft Traincraft, verze 1.7.10. Před rokem a půl to byla verze 1.7.10, dneska by to bylo s věcma z 1.12. Ale chtěl bych se ještě dostat k tomu, jestli bude nějaký pokračování. Samozřejmě, je to na vás. Mně to je v podstatě jedno, ale spíš ne, protože bych se na to musel nějakou delší dobu připravovat a zjišťovat, co jsem před rokem a půl chtěl. A před tím rokem a půl to bylo taky dost zajímavý, protože jsem ani neměl v plánu nic točit, prostě jsem jenom zapnul OBSko a něco se z toho vyvrbilo. Každopádně na konci si se ještě podíváme na to místo, jak to tam vypadá teďka, protože jsem potom ještě natočil další jeden díl, ve kterém jsem udělal dost věcí, ale ten díl jsem bohužel už nikde nenašel, protože jsem ho nesestříhal. Tak si užijte video.
Ty vole, no tak to je úžasný. Oh, ty vole. Tyjo, to si děláš prdel. No to si ze mě děláš normálně. Prdel, no tak to snad ne. O můj bože, to si děláš prdel. No tak to ty vole. Na kivej se byli? Ty vole, no tak pojď ještě jedny. Zlato. Tak to mě poser normálně, ty vole. Hovno další diamant, nazdar. Jeden. Na. A jo. Pojď sem, vole. Tři? Jenom tři, jo. Si dáš prdel, ne? Počkej, my můžeme jít na enchant. Ty vole, hovno! Za 40 minut hraní. On tak to počkej. Za 40 minut hraní mám už věci na enchanting table. No tak to mě teda ale jako pěkně poser. No ty pí, a měl bych klidně za míň jako, kdybych jako. Tak, vytěším tady knihovny, snad mi to teda nepřečtou jako nějak. Tak, naučet. Mají tady dokonce dvoje knihovny. A rovnou si uděláme enchant, no tak ty vole, první díl, enchant. Pozor. Šup. No tak ale já mám takový extrémní štěstí. Já ani normálně nevěřím, že tohle je můj život, jako. Píčo, vole. To asi nevíde, no, moc knihoven. 6. Okej. Teďka hlavně s tím nechci pnout, ty vole. Asi sem bych to dal. No, klidně. Já jsem idiot, co? Sem. Na kolikátej level? To máme na 6. OK. 20 už. Cože? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. Máme na 20. OK, nechápu to. No, ale můžeme si to vytěžit. No. Takže to máme jako prvou omáčku hezky. A jako prostě nevidíš, jaký lapis, že jo? 8 z jednoho ložiska, to je, kdyby takhle šly diamanty. Tak to, udělám si ještě jeden železný krumpáč. A jdu na branch mine. To má tak podobnou barvu. Nemá to jenom podobnou barvu. Ah.
jedna, dvě, tři, čtyři. Čtyři diamantíky, to znamená, že už máme 11, pokud správně počítám. Okay. Lol. OK. Nechám je tady. Ne, vezmu vás, kámo. Typ, kolik? 8. No to si dělá ze mě prdel, ne? 8 diamantů z jednoho... No ty píčo, tak nešek, jo. Ty vole. Tak jo. To je všechno. Tak, to jste viděli. To, co jsem vyprodukoval před rokem a půl. Teď si dám survival. Jenom tady s pár stejkama se projdu, dám si ještě radši den. S pár stejkama se teďka jenom projdu, abyste viděli, jak jsem teda nějak jako pokročil v tom dalším díle, jenom prostě pro ukázku. Aby to video nemělo jenom 13 minut, když prvních 5 jste určitě přeskočili, jenom první 4. Tak, teď se můžeme jít podívat. Tady už jsem začal stavět něco jako trať, nějakou základní, když se podíváme. Jo, jenom tady nevím, co jsem si myslel. To je asi všecko. Tady ve vesnici jsem nic jako dalšího asi nedělal. Tady jsem si vysadil nějaký sugarcane. Tady je ten enchant. Buď je úplně stejný, nebo jsem ho možná malinko upravil. Teď si přesně nejsem jistý, myslím, že jsem ho upravoval. Tady jsem trošku... O, tady ještě hlína, dobře. To je zajímavý. Tady jsem ještě trošku upravoval tady tu trhlinu. Potom tady jsem si uvěznil prasata a nějaký ovce. To bylo ještě ve verzi, kdy ovce nic nedropovaly. Vlastně jenom vlnu. Tady jsem si rozestavil barák, ale jak si jsem ho nedostavil, je vidět, že tady jsem plánoval už hnedka postavit podlahu, ale asi jsem končil video. Potom tady je sklad. Celkem pěkný, takovej malinký, tady jsou nějaký asi další zbytkové věci. A tady si pamatuju, že jsou věci z Traincraftu, tady budou ty, jak se to jmenuje, Train Workbench, nebo jak se to jmenuje. Jednička, dvojka, trojka, ne, to je Train Workbench. No prostě, myslím, že Train Assembly Table, či jak se to jmenuje, jednička, dvojka, trojka. A tady jsou flex bloky, protože už v tu dobu jsem chtěl flexit, no a tady na konci tyhle chodby je prostě výlez sem a tady jsem plánoval, že začnu stavět nějakou další vesničku. No a to bylo všechno pro tady to video. Ještě řeknu možná nějaký cca přesný datum, kdy jsem toto natáčel. Natáčel jsem to nějak květen, červen 2020. To už byla karanténa, hahaha. A stříhal jsem to nějak přes prázdniny, teď přesně vám neřeknu kdy, ale až teďka jsem to objevil na starém disku, no a rozhodl jsem se, že to vydám s nějakým komentářem. Každopádně mějte se krásně, skládejte básně a u nějakého dalšího videa. Čau čau!